Čau, my vás vítáme u našeho dalšího videa. Bude to dohromady 15 faktů o nás. Takže jdeme na to, začneme prvním faktem. Jak se jmenujeme? Takže já jsem Filip. A já jsem Jessica. Kolik nám je? Mně je 15. Mně je 14. Když vypadáte na mladší, To není pravda. tak mně bude teda 15 brzo, takže super. Máme nějaký zvíře, Takže já mám kocura jménem který Čandy. za chvilku umře. Ne, nemůže, ale jednou jsem ho našel prostě u babičky takovýmto. On byl takovým jako dost špatným stavu, tak jsme ho našli a zachránili. A já mám 2 psy, Elišku a Teresku. A jednoho křečka tady přímo hned vedle mobilu. Jo, křečka, tady jsme si vlastně pořídili spolu. A on měl, to bylo tak, že jsem jeden den prostě chtěla strašně moc křečka, tak jsem prostě chtěla strašně moc křečka. A on mě prostě pořídil, měl, co to měl, euro? Ne, euro. Měl jsem pár korun a několik dolarů. Několik dolarů, tak to šel rozměnit a pořídil si křečka. Nejdříve bydlel teda ve skříni, protože mamka o tom nesměla vědět. A pak jsme ho jmenovali pan Křečík Filí junior. Pipík, obňous. Jo. No a mamka na to potom zjistila a už je to v pohodě, už je tady normálně vystaven. Když tak. Na konci bude možná ukázka našeho No křečka. jasný, no jasný. A to ohledně získání křečka byla taková dlouhá story, protože my jsme dojeli do prvního z Verimexu a říkali jsme si, OK, ten bude stát kolem 35 korun, tak jsme si od kamoše půjčili 35 korun a jeli jsme pro křečka. V prvním z Verimexu stál 60, jeli jsme do druhého z Verimexu, ten byl zavřený, protože ona byla sobota. A tak jsme jeli do jiného z Verimexu ještě a tam ho měli za nějakých ještě víc a potom jsme jeli do Teska do Verimexu a tam ho měli za 80, což bylo strašně drahý. Tak jsem si řekl, že mám vlastně doma pár dolarů, tak jsme jeli k nám po pár dolarů. Museli jsme jít znova do Teska to rozměnit a potom zpátky do toho prvního z Verimexu, kde stál ten křeček těch 65, takže jsme objeli úplně celý město kvůli křečkovi. A doteď ho máme a je to borec. Je to kokaina. Ale No. je to kluk, je to kluk. A ještě mám ptáka Oskara, kterýho teda, co jsme byli tak, že jsme jeli do Teska s mamkou a tam jsme se šli podívat na nějaké, jak jsou tam ty koncerty někoho, jak jsme se šli podívat, myslím, že na Rytmusem nebo nějakého takového. A mamka šla do Teska, šla myslím, že pro rohlíky a vrátila se s ptákem. Takže to bylo docela dobrý story. Jsem ještě ani neslyšel to. No tak ty to slyšíš, kámo. To je haus. Další otázka. Máme na nějakou závislost. Takže já jsem za prvé závislý na ní a můžu za ní říct, že ona je závislá na mě. Když je všude ticho, tak já mám takový jako zlozvyk, že vždycky musím dělat nějaký zvuky, že A mě to strašně štve. začnu do něčeho ťukat, nebo začnu křupat kostma, nebo nějaký... Já takový ty ksichty, jak to děláš. Jo, dělám taky to. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Jo, to je takové. No, furt křupu čelistí a takový prostě tak strašně moc. Nebo ukaž ten prst, jak furt děláš. To má, ale takhle. To je strašně odporný. A já jsem závislá asi na flusání. To je taková odporná závislost. Ale ten jako musím flusat při každé příležitosti. Já jsem jednu chvíli, když tady spala kamoška, tak jsem tady měla skleničku a flusla jsem do ní. Jo, bylo to až tak kritický, že jsem pokojně měla skleničku a furt jsem do ní flusla. Je to fakt vážně strašně odporný. A z toho se fakt nezbavím, protože to já se ani neuvědomuji, že flušu. Ano, a pak to dopadne tak, že třeba poflušu i jeho, když je velký vítr, protože já musím prostě flusat. Nejenom když je vítr. Občas čirou náhodou schválně na mě spadne nějaký ten plivanec. No a ještě kousání nechtu a šáhání furt na vlasy, to jste si asi mohli už všimnout, že si furt musím šáhat na vlasy, ale to je taková neurotická, furt to musím něco dělat, upravit to být dobrý, a takový. A což to jo. A to je asi všechno. Kde bydlíme? Brno. Brno. Chceme tetování nebo piercing? Já chci tetování brzo a chtěl bych... Původně jsem chtěl na lopatku, ale bude to semka a mělo by to být moje jméno. Protože je to strašně egoistický, ale... No tak já mám teda piercing v jazyku a měla jsem i v pupíku a i v rtu, to je tam furt jako vidět strašně, že tam ta díra a i v pupíku. Měla jsem tam obou zánět, takže jsem si to teda
takové píseň. Ne, nic, ne. Jo, no tak to jsem tam měla, takže to mám oboje dvě pryč, každopádně až mi bude 15, tak ty píchnu znovu do pupíku, protože se mi to strašně líbí. Do tortu bych si to už asi nedělala, je to asi pro mě asi moc. Mně se to ke mně hlavně nehodilo. To stejně, když jsem měla roztahovák, byla jsem taková ta Emařka, So much rebel. No tak jsem prostě měla ještě ten piercing v rtu, tak jsem byla taková drsňačka a ke mně se to nehodí a to mi řekl i Filip a já jsem to konečně pochopila, nechala jsem si jenom v jazyku, který je pěkný a tady bych si asi nechala, protože to byl můj první a tak no. A mi to dalo zabrat přesvědčit tam jsem. Tak jsem to hodila na dálnici na piercing. Jo, a přitom salky 100 jsme mohli prodat. No, dál. No. Jo, a tetování bych chtěla to stejně jako Filip, akorát, že na záda moje jméno a potom pod tím vlastně římský narození. Nejlepší písnička? Nejlepší písnička, takže. U mě to je tak, že ona se to tak nějak každý týden no, prostě takhle poslouchám něco jiného. Momentálně to je SSMD od Kontrafaktu. Kontrafakt je úplně fajn, podle mě skupina. Jo, takže že rytmus už je dlouho, že jo, jako to. Takže podle mě Kontrafakt jako za mě asi písničky od Kontrafaktu, anebo teďka Wiz Khalifa s tím druhým, jak se jmenuje, See You. Jo. Ale ne, jsme to druhý bodec už. Tak teďka ty? No tak já mám to stejně jako Filip. Teďko nedávno jsem poslouchala vždycky jako řezníka. Měla jsem takovou jako svoji písničku, protože když jsme chodili spolu poprvé, furt musela poslouchat toho řezníka. No a mě strašně se to nelíbilo. Ale teďka na uklidní si to vždycky hodí, no. To je takový psychopatický ta písnička, jak se jmenuje? Soudní proces. Soudní proces. Takže s tím jsem se uklidňovala, každopádně jsem se šla asi na to See You. A potom na Kontrafakta a je mi jedno asi co poslouchám, všechny písničky se mi tak nějak líbí, jako v mém světě. Keď jazdíme my, stokujeme vonku a tak no. Nejoblíbenější film? Takže. Já vůbec nevím. Tak ty parodie nějaký ne. No asi něco z těch parodií, já nevím ty. Nebo Zahulíme, uvidíme. Zahulíme, uvidíme, byl fajn, taky se mi líbil Po zániku země, to je film s tím Billem Smithem a jeho synem. Ten byl fajn. A asi mám hodně rád horory. Buď horory nebo parodie, taky jako, celkem jako protiklad, ale asi horory nebo parodie a jinak už mě asi nic tak nějak nenapadá, že bych nějaký oblíbený film. Tak ty. No tak já ty parodie, jak jsem řekla. A LOL, z Miley Cyrus. Mně přijde úplně super film. Můžu to koukat. Au. No a ty parodie různý. To už je jedno jaký, ale jsou směšný a já mám ráda ty směšný filmy. Někdy jsem i neromantiárnou podle toho, jak se cítím. Ještě Twilight mám rád. Jdu piči. Jo. To stříhneš. Ne, stříhne nebudu. Nebo bez stříhu. Nejoblíbenější seriál? Strašně rád mám Comeback. A hodně se mi líbí taky South Park. No tak já mám nejradši SpongeBoba, Filipe. Jo a promiň. SpongeBoba, číslo 1, úplně SpongeBob. Tak SpongeBob, nebo Socky, nebo Přátelé, takový ty násměchově, jak jsou po sobě, nebo průměrňákovi, nebo ty rodinné případy na Markíze, nebo Soudní síň, nebo nákupní maniačky samozřejmě, nebo Výměna manželek. Tak to je asi takový. Naše koníčky? Naše koníčky, takže můj koníček číslo 1 je prostě válení v posteli a tady tuleník paní. A teďka jako nový koníček, co máme oba dva, je prostě natáčení videí, že jsme si jako řekli, se vidíme, víš co, tak začneme točit videa, tak jsme začali, teďka jsme dvou slavní, budeme házet všude peníze a mít škváru pod botama. A teďka ty. Tak asi můj koníček teďkom poslední dobou chodíme do bazénu, tak rádi plaveme. Ráda taky ležím v posteli a koukám na film. Přestaň! Furt musíš něco dělat. Jsem chvíl. A musíš toho dělat takový zvuky. Já to pěná. Dělám já. Až to úplně všude. No, za uchem to, nestýčko. No tak já mám teda asi poslední dobou to plavání. Chodíme často do bazénu. Taky mám ráda, když ležíme v posteli, koukáme na filmy nebo na nějaký YouTube kanály. A
Koukání na filmy a takovýhle. A líčení. A líčení. Ráda říkám poslední dobu se strašně líčím. Poslední dobou jsem líčila i mamku. A včera, když jsem líčila mamku, tak jako první, co udělala, dneska šla koupit nákup za 800 a řekla mi, že ji budu teď líčit. Takže jsem strašně šťastná. Že mám tady už zaměstnanou ve 14. Takže snad za to budu dostávat peníze. No jasně. Co denně budeme bohatí. Takže teď asi poslední dobou to líčení mě chytlo nějak. Takže si to teď budu užívat. Máme nějaký sourozence? Já mám vlastního bratra z otcovy strany. A já mám sestru, její už 22, už se mnou nebydlí, tomu nedávno se odstěhovala. A tomu bratrovi je málo. A ještě mám nevlastního bráchu, kterého jsem nikdy neviděla. Nejoblíbenější barva? Zelená, černá, šedá. Což už jste mohli vidět vlastně před prvním videu. Tak. Fialová, modrá a černá. Nejoblíbenější věc? Mobil. Prstínek. Au. Nejoblíbenější knížka? Kmotr. Hvězdy nám nepřáli. A poslední otázka, nejoblíbenější obchod? Já mám Talivale, New York, jestli si, tak já vždycky chodím po všech obchodech a něco hledám, ale nejčastěji si asi najdu to oblečení nebo to, co chci v New Yorku a Talivaleu a přijde mi ty obchody dva takový výběrový hodně a hodně takový ten, nevím, jak bych řekla styl, takový to oblečení, který se asi líbí tak nějak jako poměr každému tak nějak teenagerskému stylu. Každopádně ty dva obchody asi mám hodně ráda. A nebo klasický jako DMko, Rossmann, to jako mám radši DMko než Rossmann. Jo, a já jsem vzpomněl vlastně, že za mě to bude Crop Town asi. Ten zelený. Jo, takže tak. Jsem měl kupoval svetr. Koupil se. To už je tak. Takže to by bylo asi pro dnešek všechno. My se s vámi loučíme. Čau. Čau.